Místo slavnostního ceremoniálu na Pražském hradě se jmenování nové ministryně Jany Maláčové odehrálo za zavřenými dveřmi, kam média neměla přístup. V prezidentském zámečku Lány na Rakovnicku. Netradiční formu jmenování nového člena vlády kritizovali znalci hradního protokolu. Stejný způsob jmenování jako u Maláčové se totiž před pár dny konal i u ministra spravedlnosti Jana Kněžínka. Ten nahradil Taťánu Malou, která taktéž podváděla při vysokoškolském studiu. To je hrubý pokles úrovně ústavních zvyklostí. Jmenování člena vlády, to se zdá, že to jsou jenom formality, ale ne, jsou to ty státní symboly, které vlastně tvoří páteř té tradice, kterou ten stát má. Takže je to hrubé znevážení jmenovacího aktu člena vlády. 37letá Jana Maláčová je dlouholetá politička za sociální demokracii a s ministerstvem má také své zkušenosti. Řídila zde odbor rodinné politiky a politiky stárnutí. Nyní míří do čela resortu. Samozřejmě nejvíc důležité jsou vyjednání navýšení platů ve veřejné sféře, navýšení minimální mzdy, oblast navýšení důchodů. Předchůdce Maláčové, sociální demokrat Petr Krčál, podváděl při tvorbě své bakalářské i diplomové práce. Krčál kvůli tomu rezignoval nejen na ministerský post, ale i na funkci předsedy krajské organizace sociálních demokratů. Ten problém já považuji za velmi závažný. Nejsou to nesmysly, jak se nedávno vyjádřil pan premiér Babiš. Je to velmi závažný problém a ukazuje to i na kvalitu naší společnosti, respektive na kvalitu našich politických elit, nebo možná, já bych spíše řekla, pseudoelit v tomto případě. Jako šéfka ministerstva bude mít Jana Maláčová na starosti dlouho odkládanou důchodovou reformu, která není v Česku nijak dořešena. Druhý důchodový pilíř skončil podle ekonomů fiaskem a průběžné financování důchodů z daní pracujících nebude za pár desítek let stačit. David Vozdecký, TA3.